Tak děláš tu generálku? Ano, teďka děláme generálku. Příprava na cestu. A tady připravujeme babetu, hezky ve škole, když máme co dělat, se nudíme. Tady připravujeme jednu babetu a potom budeme trochu připravit ještě tu druhou. Tak uvidíme. Na co jsme přišli teď? Teďka tady měníme gufera a jsem tady vyndal gufero, všechno v pohodě, trošku bylo takový malinko jako řízlý, jsem si říkal, to asi chce trošku vyměnit. A když jsem to s tím protočím, jak se s tím hezky točí, a najednou tady jako něco vypadlo, jo, takhle, jsem říkal, ty vole, co to je? A jsem říkal, no to je kryt ty kuličky tam v tom ložisku, no a jestli tam půjde vidět. Jo, půjde. Chybí nám tam, no. No, takže asi Takže bude generálka motoru. půlení nás nemine. Jsem na tebe zvědavej. No, to já taky. Co máš v plánu? No, já myslím, že po 25 000 kilometrech na té babetě a původním motoru je to zbytečný pořád dělat, jo? Protože klikovka je nová, ložiska taky, no, takže to prostě bude muset zvládnout dalších, kolik to bude, 500, to ne. Necelý 3 000, no a když tak si provodím druhý motor a až se budu večer nudit, tak udělám generálku, no. Ukaž, jaký je datum. No, dneska je středa 9. dubna, jo? A zatím to vidím takhle, když já zadřu do té doby, než pojedem. Tak jo, tak to nedojedeme nikam. Hovno. Tak my jdeme tady vypalovat obložení, ale funguje jak na hovno tady ta věc. Funguje to na blbě, takhle to vypadat nemá, kámo. Třeba si jsem to rozebíral zbytečně. No, ono funguje líp, to je málo. A bude to aspoň k Ne, něčemu, nebude. ne? To nebude na hovno. Já jsem odešel ze školy tadyhle a jdu tady k Vietnamcovi pro Nový Hořák, ať to můžeme dodělat. Ten Vietnamec to neměl, jsem tady šel ještě k druhýmu a taky jsem to nemohl najít, tak jsem se ho zeptal a šel kam dozadu, asi do skladu a za 150 Kč ho mám. Tak já se ho vrátím nějak nenápadně do školy a jdeme to s Alexem babety doopravit. Tak tento rozdělat oči, tam ležel tak 10 let na skladu panu velmi Vietnamcovi a zkusíme, jestli bude hovno. Tak, zkusíme tady. Paráda. No, tak to má u mě, tak už to umí. Tak jdeme vypalovat. Nebo jestli to upadne. Víš, co něco dělá teda, ale... Jo, ale vypaluje se asi. Takže jo. Tak se to asi nejspíš nepovedlo. No, takže vypadá to, že se to domrdalo, takže já dneska jdu asi vlakem domů. To se asi nemá takhle drojit, co? Ale já mám starý československý, dělal jsem to úplně perfektní takhle na tom. Tak tyhle ty druhovýroba asi lehce nekvalitní. Už tady dáváme dohromady a pak uděláme test dneska odpoledne, uvidíme. Já tady teď na mojí maminky na cestu opravu, jsem ložisko měl asi, tak jsem přidíral minule, přišlo a jako točí se to docela jako dobře, tak ho takhle máznu vazelínou a byli to sami a nechám to jak to je, protože to je lepší, už to funguje. Uvidíme.
Tak tady aktuálně mažeme školní vazelínou. Tady ložiska. To je zadarmo, to je lepší takhle na škole brát věci. Vyšujeme brzdný účinek, odmostíme a vypálíme brzdy, aby to třeba z těch kopců i brzdilo možná na tu cestu by se to asi hodilo udělat. Povídej, co se přihodilo. No já jedu a najednou, vole, tady stojíš na chodníku a nejedeš. Asi si to dojede do Estonska zpátky a já nevím, prostě jsem přestal nějak jet, asi tam nejde benzín si myslím, nebo možná voda. Ne? A nemohla se stát náhodou nějaká chyba při dnešním tvým servisu? Nemohla, ale to fungovalo. No to teče z toho, kam na toho benzín ten My jsme vyzkoušeli, jestli benzín z toho teče? Jestli teče benzín, ten teče, Aha. tak ještě by mohla být jiná závada. Tak. Já jsem si předtím u školy proti tam mi dal fajfkou, tak je neukrát. No a tak asi už něčím to bude, asi tam to občas neprobíhá. No. Tak asi oprava možná vyřešená. Výborně oprava. No, já měl trošku měkčí kolo, tak jsem to chtěl napnout pumpičkou, bude testě. No, a Alex mi půjčil tady pumpičku skvělou, která novou úplně, která stejně netěsní, to je fouká tady okolo toho, prostě fouká mimo, takže teď mám díky tomu kolo ještě víc vyfoukuje, prostě guma tam má tak půl atmosféry, možná 1 atmosféru nebo kolik, nebo baru, no takže pojedu ještě na víc vyfouklý gumě. Tak Alex mi říká, že prej ty moje pláště nejde, no, to asi není no, takový. Na tom videu to vypadá lepší než to v reálu. No to fakt tam, vzorek tam skoro není takový strašný, tam je taska, ale já říkám, že to ještě do Estonska ty 3000 musí dát. No to nedá, to vyměníš. Ne, já tam nechám takhle a prostě dojede, musí dát hradní plášť a přehoršovým, ale podle mě to musí dojet. Když tak tam nalepíš vzorek z nějaký kroxy, co uřízeš. No, tak se babeta z nějakého zadřela tak 5 kiláků, 10 kiláků od baráku, ale naštěstí je okolo tady kamarád, takže to dáme do oktávky teď na bok a jak to odvezem domů, no, takže to generálka mi taky bohužel nemine. No, tak babeta je na oktávce, tady pán Michal mě veze domů. No, a já mám si myslím měsíc necelý na to něco s tím udělat, a do toho Estonska vůbec odjel. Tak tady děláme výbrus šmirglemus, protože jsem včera zadřel, tak mám tady jiný válec po výbrusu, ale je to trochu pít, to úplně nesedí, nějaký jiný, tak tady je to zkušené. No to není úplně po výbrusu, že jo? Je to trochu tak 50 kg po výbrusu tady ten válec, tak další den a my tady s Alexem si v tranzitovi opalujeme babety. Jdem půlit motorku ke špatnému ložisku. A tady ještě předělávám ten válec. Jdeme vypouštět olej tady, doslova na koleni. Trefím se? No musíš. Ale drž pořádně. Tak. Víte. Jo, ale samozřejmě autodílna, tam máme teď bejt, ale tohle to je důležitější dělat. Co se ti tady stalo při vyndávání kliky? Možná jsem trošku rozpojil paličku. A naše plný dřeva koukám, ale. Svině. No to je dobrý, takže to jdeš kladivem rozpůlit. Si půjčím palici ve škole. Tak jo. A je to. Ale to nějak divně cinká, ale teď jsem zjistil, že jo, když to dám do horní úratě, tak se zasekne, takže nejspíš bude velký písň nějaký. Pokud jsem ho našel doma, nebo jsem ho koupil jako dítěte, tak možná písň, na to ještě rozděláme a když tak koupíme nějakou písní sadu levnou.
Takže nám se povedlo rozpůlit motor, takže už očišťuju věci, očišťujeme tady klikovku a Dan, A tady si nás zavřou. zavřou tady. Tak si tady upravuju hlavou, protože na tom válce jak třetí, čtvrtý výbrus si myslím, a to se už musí kousek trochu vysoustružit, že jo, hlava. No a jak jsem to přišel, že to je špatně? To naráželo prostě, nešlo to prostě. A jak to šlo protočit? Vůbec. Vůbec. To je na videu vidět, no, tak tady si upravuju trochu šmirglem, protože si upravuju tady hlavu a za to bude fungovat. Uvidíme. No tak babeta opravená, krásná. Tak já jsem si tady vyrobil takovýhle průduchy na vzduch, nebo vlastně náběhy. Vypadá to teda strašně, kýcika, ale fungovat to bude. Tak my vás vítáme u videa Babetama do Estonska. My jsme si tady ještě po maturitě udělali výuční list, tak jsme ho tady teď celé převzali a jdeme se domů převlíknout, najíst a jdeme do Estonska. Samozřejmě všechno za jedna, tak snad to půjde dobře. Tak jsme se sešli tady u mě, Dan přijel, spíš, měl to asi 20 km, Asi 30. tak asi 30 km a teďka vyjíždíme k němu na chatu, tak uvidíme, jestli tam dojedeme. Po cestě musíme bohužel ještě nabrat spacák, protože moje hodná sestřička ho nechala u přítele. A ještě musíme koupit nějaký ingredience na krupicovou kaši, kterou dneska budeme večer vařit, a to ve videu bude určitě taky. To je základ. Na co jsi přišel? No máme první drobovou závadu. Mně bylo úplně jasný, že když vydám žárovku a podívám se, jaká tam je, protože tam nemám tu, jaká tam má být, mám tam 12 V, 21 W. Když ji vyndám a dám ji tam zpátky, že už to nebude svítit, no. A svítí to? A nesvítí to. No, tak teď jsme ho přišli, ne, ujeli jsme tak 30 km a tady pánu... Mně by to jede dobře, to by moc, ne? No tak ti to jako, hřeje. je to tak jako jede, ale hřeje se to, no. Vlastně ještě zajíždíš, že jo? Já ještě zajíždím trochu válec, no, takže to, ale jako jede to, tak teď po druhý chladím, aby to jelo trochu líp, se to můžeme podívat. O, hřeje se to, no, takže chvilku vychladíme a pojedeme dál. Tak, no, Podíváme se, protože tady mám upravenou patici. to je nějaká dopastená. No, to je lepší takhle. Ale fungovalo mi to do té doby, než jsem to vytáhnul, abych se podíval, co jsem nosí sebou za žárovkou. Hele, a ona ta žárovka není prasklá, si myslím. Takže když tam připojím kontakty napřímo, ona není prasklá. Není prasklá. Takže co se špatně? No asi to blbě rozsedá. No jo. Tak, je správně. Se na to podívám. Tak co, svítí? Ne, nesvítí. Nesvítí. Takže jsme první den po hodině zjistili, že teda máš novou žárovku, už jo? Nebo kapely. Tak nějak, no. No, tak to brzo to teda se Máš drátek? Já mám dártek až na němatou. A jo, jaká divná dártek. Já prostě. tady máme a uvidíme, jestli ho zrecykluju ještě. Co jsi recyklo? Tam to ne, No to jo. to je strašný. A co jiného mám dělat? No dobře, já ti na drátek. Tak jsme zjistili, že to není žárovkou, ale to nejde kabelama, protože tady pár má si skvělou elektroinstalaci. Ale když jsme vyjeli, tak by pěkně všechno fungovalo. No, než jsme vyjeli, jsme asi hodinu. No nedá sníh. No, tak se jde opravovat asi. Ale to bylo Nebudeš svítit. Tak nejde opravovat, dobře, tak jdem dál. Tak, my tady zastavili, tady jdem dát třešně ze stromečku, jako svačinu. Jak to si nedáme, to vysoko? To si dáme teda. Jaký hnusný zelený. No to nějak musíme nahoru vylízt. Dáme babety na sebe a vylezeme. Jo, správně. To jdeš? Pro flašku. By to chtěla asi příště líp přidělávat, no. Každopádně my teď tady budeme přepínat na ekomod, neboli na funkci bez motoru, protože tady budeme z kopce, tak ať se nám nabity hezky vychladěj tady. Ach jo.
No tak bohužel teda ekomod nějak nevyšel, to kolečko, jak se tam točilo vole, jak se začalo přidírat a hrozně hvízdat, tak jsem o tom už taky dal na to, tam nájem na motor. No a potom jsem měl děcko, jak mi ukazovalo, že ho chcípnul myš za volce, tak jsem ukázal, jako, že je frajer. A teď jdeme tady do Lidlu si pro ingredience na krupicovou kaši. No a já jsem zjistil další závodu, povolila se mi levá šlapka, tak to si myslím, že je ještě bratelná závoda. Tak, bude to hrozně drahý nákup, máme tady asi 9 rohlíků a krupicovou kaši za 17 korun. Tak ty nějaký mlíko levný tady musíme vybrat. Tady, hele, tady levný, tak máme mlíko a můžeme jet. Tak já mám tady nákup za 56 korun, takže super, máme mlíko na kaši, rohlíky k řízku, co Alex veze, dva a čokoládový kornout. Tak. Ano, takže já jsem tady pánovi přitavil pájkou kabel, protože mu upad, ale řekni mi, proč to furt nefungovalo, i když jsem zapájel. To nefungovalo to, že vyplý světlo pořád, no? Tady se steká, že mu to furt nesvítí. Protože jak to bylo špatně to nesvítilo, jak jsem si říkal, aby to nikde neprobíjelo ty kontakty do sebe, protože tam byl, jakoby jsem hejbal, už jsem nechtěl dávat zpátky do žárovka, tady mám svoji patici, kterou jsem tam nechtěl dávat, jsem to radši vypnul. A teď se svítí, když to je vypnutý. Ale tak jsme do cíle, takže dneska už nikam nejede naštěstí. Tak, kámo, co děláš tady? No, vaříme tady naši oblíbenou pochodku krupicovou kaši a zjistili jsme, že máme málo cukru. Chtěli jsme to původně odměřovat Když mluvíš. v žicích, ale musel to dopadnout takhle. Za všechno, co jsme měli, jo. Hezky. Takže ještě se dneska pořádně naposled najíme. Kolik toho máme? Máme toho 2 litry, litr pro každýho. Hezky, hezky. To je naše tradiční jídlo. Jíme to každý rok tady. Ok, jak podle toho vypadáme. No, Ale já vím, no. tam je toho cukru. Protože ne ta čokoláda. Už to bude. Máme tam asi málo cukru, tak se nebude stačit ta celá čokoláda do toho kyslíka. Trvá to dlouho, viď? No. No, tak moc dobře to sice nevypadá, je takový jako řidký, ale snad se z toho trochu najíme. Uvidíme. My se úspěšně blížíme k polským hranicím, ještě tak 10 kilometrů. Babety jedou krásně, je tady menší kopec, ale jedou všechny na dvojku, takže super. Tak my jsme dojeli do Jelení Góry, babety krásně jeli, takže si myslím, že už žádný kopce být neměli. Báli jsme se toho, že budeme tlačit, ale naštěstí jsme to všechno věděli. Já teda na dvojku všechno, Dan Já taky. na jedničku. Já na dvojku taky. Fakt. Většinu potom už, jo. Takže teď se dostat tady do Bědrunky, koukneme, co tady mají za dobrůdky. Tak nás tady nechtějí pustit dovnitř, jsme zjistili. Asi to je zavřený, ale svítí se tam, tak nevíme, no. Tak asi si nic dneska nekoupíme. Tak, já si tady vařím oběd, rachovou polivku. Máme jsme tady u nějaký vody a musím říct, že máme tam jede nějak líp, takže asi si mi zajel válec, si myslím, protože do těch kopců už to jako umí docela dobře. Takže na oběd a pojedeme dál, ale je to nějaký svátek asi ve čtvrtek, protože nikdy nemají otevřel, takže potom si asi vodu budu muset koupit na benzíně, protože už mám jako málo. Kostkový cestě jsme jeli tady Jsem tady budoval vlajku, tady jedna strana už jako není vůbec, tady půlka a tady to ještě jak to teď poprvé, jak hrozně fouká. No, hrozně fouká, jak to lepenkou, ale to hlavní tam naštěstí pořád. a ještě babeta jedna.
Ty seš deb... Tam toho máš hodně. Ideálně. Počkej, no to asi nezavřu, aha. No, ty ti to říkám. Tak co se ti tady povedlo? No jak se tam nepovedlo nalejt, no tak tam toho je moc. Tak je tam toho moc, tak to bude škoda benzínu, no tak dej to tam. No, chudáci samolepky, ty. No, my tady pakujeme věci a budeme pokračovat dneska 3. den. Tak my jsme tady v Lidlu a objevili jsme tady levný pantofle za 100. Tak zkoušíme, kterými jsou nejlíp, protože mám nohu jako slon. Já mám vybraný tady, jo, co je asi jenom 100, takže to bereme sice ke hování kroxy, ale do zásoby se hoděj, že jo? Jo. No tak těhle beru. Bereš tyhle? 45. Tady automat, 2 rychlosti. Automat. A części zamienne macie? No, muszą. Ale druhý motor. Drugi motor tu, Tady. tutaj. No musi być, nie? No. Sara, fakt nestí. Ale já ho době nebyl špatný to beru. Můžeme na ostrově, to je skvělé. So, after something you do. OK, thank you. OK. Dobrý. Takže říkala paní, že prý by tam byly nějaký jahody zadarmo. No, zadarmo neříkal, ale snad budou zdarma. No to musí být zadarmo, No, tady- jak to nechcem. No, to ne. Takže jedeme nějakých 13 km tady teď paní a asi dostaneme jahody zdarma, doufáme, no. Tak to se neplatí. Spokojnie, spokojnie. O. No tady sbíráme jahody tady u pána. Nie mają nawozu, nie mają środków ochrony, nie są nie. No. Tak to je v pohodě, to nepotřebujeme. Tady jsme tady můžeme si nazbírat prej asi jahody, tak nebo buď tím pomáháme zadarmo je sbírat, nebo jsou pro nás, jak uvidíme. Jedno z toho. Tylko obornie. Muzmanina. To nie było. Pejsek. No, tady jsme dostali jídlo zadarmo. No. No, dobrý. Lidi, my jsme cikáni, ne islám, nejsme islám. Nie pamiętają, nie. Bo niektórzy są ortodoksi, prawosławni, to są uważani za Serbów, a wcale nie muszą być Serbami. My jste tady s pánem vykoupal nějakého rybníka, tak snad nebudeme už tak smrdět hezky. Vykoupeme a bude to dobrý, tak dáme hezky najít, zase jsme kafe, nějaký dorty, takže super, takže dneska sice neujedeme tolik kilometrů, ale zase máme zážitek. Bo tutaj od czasu do czasu ten walec jedzie, nie? Ten taki ubija, nie? A teraz ludzie jeżdżą i wiesz, to trochę lepiej. Ne. Tak, tady jsme koupal tady s pánem teď. Tady jdeme překontrolovat tlaky v pneumatikách. A tam bude držet samotné, budou se toho držet. Když tak budeš držet ty. Ale v tom videu. Mluví za vás! No fakt budeš muset držet. Je mi to jedno. Drž to. 2-2 teda. 2-2 tam máš? To tak neumíš. Nedělám s tím nic. To nedofouklo podle mě. Jak mí? Víc?
Už to neumí foukání. A to má 2,6, ale chci. To nemá. To nemá 2,6, to je měkký. 2,4. To nechci, to je moc pořád. Kam, ty si odšáhnout, to je měkký. Co to nechce? Vyser se na to, vem bumbičku, radši to je lepší. Instrukce obsluhy kompresoru. Ustav příšně za pomoci příštíku. Plus a minus, to je jasný. No tak. Zapni váč na ventil. No a odpoj a pak dáme to. Pompování, rozpoznání či samočině. No, víš, tam jenom řve. Svině. Tak to vypoj a... Vypoj to. Já nevím. To je... Plus a minus. O, ne, to fouká už. Svině. Počkej, to ne, já to zmačknu. Počkej, ale. Tak vypnout. Kam fouká na těch 2,5, víš? Já nechci. Nepřijej se jich dostat, ne, víš? Ne, nedáme to. Už to dal. Teď někdo fakt přijde, ty debile. O, už to umí. Na kolik? Tak dej, tak tam dej. Tak ty. To neumí, to neukazuje. To neukazuje. Ne. Tady 2,3 tam dám, jo? Počkej, co to je? 2,6? 2,1. Ale už to pojede. 2,4 to pojede. Já to radši nepůjdu, já se radši popičkou, tohle se úplně hovno. To tady bouchne ta guma, to je stará půjď. Stará půjď. Ty vyndáš pumpičku. Bude na hodinu ještě do prdele. A tady, tak 2,7. Ukážte. OK. Jo, OK. 2,5. A ty? 2,7. 2,7. Na vzduch, chlazení. Vítr, jo. Ale to dorobione samemu. Sam, nie fabryk. Já jsem dělal, já. No, jo. Kopec, šlapat. Na górkę to pedałuje. No. Díky. Kopec, polska górka. Ale naprawdę ty. Takže jaká nastala závada? Já mám docela hrozně velkou kouli na vidnici, když se to podíváme, tak hrozně velká koule. Takže koupili se vůbec dotažený kolo. Já si myslím, že asi nebude, no, tak se to zkusíme. Aha. Je. Tak kolo koukám, tak tam moc dožen nebylo, takže to dotáhneme. Tak to je dobrá závada. To je dobrý, že začal dotáhnout. Tak. Kontrolujeme. To je jak nový. Tak. Jsem to asi včera vykoupil. Za pomoci hodných lidí se nám naštěstí povedlo dofouknout i gumy tady, takže můžeme vyrazit i dál. Nejedeme. Where you go, I go. What you see, I see. I know I live. Tak Alex tady něco objevil, co se objevil? Spatřil, že tamhle je pláž. Je nám hrozný vedro, takže se jdeme vykoupat. Baba, jsme nechali takhle tadyhle u silnice a jdeme tady zase na chvilku vykoupat. Na chvilku, protože fakt je vedro. Takže jo, tady takovou stezkou jdeme a snad to nebude úplně studený. Celou dobu hledáme nějaký způsob, jak se dorozumět za cesty, když já jdu před Danem, když mi Dan chce něco jako naznačit. Hledali jsme celou dobu nějakou houkačku, tak našli jsme nějakou alternativu. Takže tady prase. Už docela nahlas, tak podám pásku na řídka a budu si jako mačkat. A ještě jsem si koupil na věcí kabel na jeden náhradní, protože mi jeden schází, takže jsem si koupil velmi v akci za asi 60 korun a prasou kolem, že bude tak to bude modré. Jdeme instalovat tady klakson. Jsme ještě vodám slihodal a takhle na prase. Páskou a snad nespadne za jízdy, by byl nasranej. A pak budeš jako takhle klaxonovat, jo? Tak prase nainstalovan tady přes stahovací pásky a umí to. Dobře, takže
To levný klakson, funkční klakson. Proszę. Proszę, na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie. And, na dalej na drogę. Trzymajcie się. Trzymam za was. Numer telefonu? Weź, no żeby wysłać. Telefonem. To był post. I can tell you the number of my dad. Okay. 603 721. Once again, good luck. Yes, thank you. I will look at this page. Yeah? Yeah? Good luck. Yeah, you too. Thank you. Bye. Crossed. Tak jsme se zavřeli do stanu, protože tady nalítala komaru jak na chtěli všichni dovnitř. No, to jsou hrozný. Jsou podle větší jak u nás a dělají větší štípance. Tak, stan odchází. Hajzl. Jo, jdem pro něj radši už. Tak máme tady asi první záledu velkou naší cesty. Babeta nějak ztratila výkon, vůbec mi nechce jet. A hlavně něco hrozně trčí a tak, jdu zkontrolovat, jestli se mi nepovolila hlava nebo svíčka. Svíčku asi preventivně vypiju, protože nebyla v dobrý kondici, když už jsem výjížděl. Takže jdu zkusit najít tu hlavu, jestli není někde volná. Což by se taky klidně mohlo stát. Tady. Tak. Bohužel tím to asi nebude. Tím to určitě nebude. To by byla moc lehká záva. Tak hlavně to neutrhni, protože to bude horký. No, dáme svíčku, taky bude horká svině. Jinak nevím, no co zkusit jinýho. Prostě zkusit znova jet, no. Pojdu na poloviční konze, 75 km to bude jeden. No nic moc, žádná slá to není teda. Vypadá nějak podezřele ta svíčka. Nic moc teda. To je ještě pál původní, na tu jedu. Tak jdu dát novou svíčku a jdu ještě na ní trochu zmenšit odtah. Takže jdeme tady ke stromu. No a na tam té svíčce, na který si jel, tak tam byly tak 2 mm odtrh. Takže možná to byla ta závada. By to chtělo. Je to profesionální. To krásně od voka, abych řekl, že asi to bude dobrý takhle. Tak vypadá to, že babeta jde dobře. Uvidíme, co na to řekne Dan. Aby tu jsem projel a asi vyřešeno, no nevím, jestli to bylo svíčkou nebo jestli to bylo teplý, ale tak pro jistotu tam je nová, tak my můžeme konečně pokračovat, jsme toho dneska tím moc neujeli. To je tak 10 km. Moc trvají se nezdá. Mluv. No, já jsem jel a najednou to jelo jako kdyby na volnoběh a jsem si říkal, spadl řetěz, no a řetěz nespadnul. Řetěz nespadnul, ukáž. Řetěz spadlý není, tak čím by to tak asi mohlo být? No sundáme spojky a uvidíme. A nemůže být ta Ne, volnoběžka, která ti blbla už dřív? No nemohla. Nemohla. Nebude to volnoběžkou, jo? Tak doufám, že nebudeš tady mít motor, no. Bychom to někomu řekl, ať to zavaří. Tak jdeme kouknout na spojky. No, tak jdeme se podívat, jestli... Zase třeba trhnou řemeny jenom. No, hele, taky podezřelý. No, moc závět to nezbývá, co? Řemene v pohodě, takže jedině, že by upadl nějaký obložení z pachly nebo něco, anebo... To ne, Nebo volnoběžka.
jakož něčím to bylo. No se povolila hatíce na spojkách. Spojky máme odmaštěný tady, jo. Je tam trochu teda už vychozený ty čepy. Který to předjížděli. Předjížděli cyklisty, no jo, sám Bůh s váma tady. Takže jenom dáme novej kroužek, protože je úplně hotovej. No, nie stania. Naschle. No, zase já jsem chtěl i projet, šlapali za jízdy. No a já jsem troupil ještě. To za ním. Tak, dáme tady nový těsnící kroužek, protože už byl vymačkanej. A pojedeme dál, no konečně na snídaní snad už. Je to funguje to? To je opraveno? No tak jdem dneska ujet aspoň víc jak 30 km tady zoufám. My se jdeme tady právě podívat na hranice Ruska, Litvy a Polska. A už nějaký ostatný drát, tak to asi je spokládá v Rusko, tak se nás tady nezastřelej. No tak já večeřím tady kečup a toastový chleba. Žádnej kulinářský jakoby zázrak to sice není, ale to funkční a co je důležitý, je to levný. Takže dobrou chuť. No, takže teďka jsme jeli tak 40 km po odporné cestě. Vypadalo to asi zhruba takhle, jako je to tady. Celou dobu, no. Dan jede celou dobu jako hovado. A prej, že tam má nějakou vůli vepředu. Tak když se podíváme tady na tu takovou, tak se můžeme podívat, bylo to jak prase. Já jsem zjišťoval proč. A tady je praskla už jednou svařená vidlice, už jednou dřív byla svařovaná a praskla mi i tady, takže teď asi musíme takového svářečka, nějakou svářečku, jak to zavařil tady. Nevím, jak to opravovat tady bylo. A pomůžou tady stavovací pásky. Slušné. Pán tyjo, tady úplně luxus si to zavařil. Ještě jsem mu řekl, ať trochu radši přejede i tu druhou, bude taky byla blbě svařená. Tak jsem dal 20 euro, že mu to dám a ještě mi přeje 10 na zpátek, takže nějakých 250 korun. Mám krásně zavařenou babetu a my můžeme jet na cestu, tak snad dneska už se nic nestane. No tak mě babeta vždycky při zastavení teď cukne a chcípe, takže si myslím, že by asi upadly ty pružiny na spojce. Takže mu to rozdělat ten dekl, zkontrolovat to, co s tím je, no. Ach jo, stoják dneska se... Tak. Tak. Trošičku. Tak. No jo, ale bohužel jsou pružinky v celku. Aha. Tak to by zajímalo, kde jinde je závada. Tak. A co řemen? Jak je na tom? Já to stejně preventivně radši. Řemen je hrozný. Řemen je v pohodě, já to preventivně stejně radši, protože tam to je horký. A zkontroluju to. Na závodu jsem přišel, toto stejně se stalo před týdnem doma.
upad, tady kolíček na spojku, prostě se to, tam je, že ho navařený, tak to prostě se utrhlo. Každá divně, že už se ho stalo teď pod ryběm týdne, no. Tak já si musím vydat druhý motor tady a vzít si bubínek odsaď. No, kdyby jsme tady měli našeho oblíbeného svařovacího pána, tak by nám to zavařil. I když tím způsobem, jakým zavařil tohle, to by to stejně asi nefungovalo. Prostě to radši zavařil sám. Já tady vydat druhý motor, díky bohu, že jsem si ho vzal. Hezky igelitce zamotaný. A to ještě zamotaný od Itálie, jo, takhle. Ne, ten už se jen babetě. Je tady v parku v nějakým pěkným městečku tady. Opravdu babetě. Já se klidně podívám, ve kterém jsme městě, protože čas teda máme. Čas bude. Tak se tam ta spojka bude. Já si nejsem jistý, jestli si mi dal. No super, buben tady máme. Jak se motor vyplatil vzít. No, já si tady vzít bubínek hezky odsaď. Dobrý. Takže jsme ve městě Raseiniai. Ach jo. A tady už se. Tak. A ten už je v trošku lepším stavu, jo? Ten motor nebo ten buben? Ten buben a motor taky klidně. Buben asi v lepším stavu, bude motor i v horším stavu 100%. Ten má praskou vošku v válce, ale jezdí dobře. No to je dobře, že ho bereš. Vlastně se spojky na něm furt. Já jsem ten svůj teda dodělával doslova den před odjezdem, náhradní. Tak, já jsem už tady v motoru sundal buben, koukám, že tam dokonce nový spojky mi přijde, takže chtěl to asi trochu možná odmastit a pojet do babety. Dotáhnu a zkusíme nastartovat. Je to chyba obsluhy? Byla spoje. No, tak jsme to hezky vychytali, naštěstí jsme schovaný. A začalo pěkně, ukaž to, co nám přišlo. Přišla nám na telefon obou nějaká výstava před bouřkama, asi s bouřkou. No a píše to, že budou nějaký nebezpečný poryvy větru dneska a zítra. No, tak svaté světlo je dneska u kostela, v kostele. No, tak v noci tady byl pěkný vítr a pěkný déšť, takže já mám mokrou bundu, ale už celá babeta spadla a ukaž helmu. Ukaž helmu. To spadlo přesně. Ach, to je pěkný. Tak déšť se nám nevyhnul ani na cestě do Estonska, už jsme si museli brát pláštěnky, teď jsme zastavili na zastávce, aby jsme se schovali před deštěm. Jsme kousek od hranic s Lotyšskem.
Tak z důvodu špatného počasí teda jsme nakonec rozdělali stan tady na autobusové zastávce dneska. Více je teda asi 5 hodin zatím jenom, ale prostě dál se jet nedá, takže dneska kempujeme tady na zastávce, tak snad nikdo nepůjde na autobus. Tak my si tady děláme večeři na zastávce autobusový, kde teda dneska i spíme. Protože nic složitějšího tady nebudu dělat. Tak tohle, prosím pěkně, v Lotyšsku tátovka. Ale dlouho už si 15 až 20 km už jsme po ní ujeli a další tak 30-40 nás ještě asi čeká, si myslím. To prostě jenom písek a štěrk a už to je díry a kaluže a voda. Co? To neumí ježdění, to nejede. Jak to? Já nevím, vždycky, když mi dojde benzín, jedu, až to zdechne, když není benzín, zastavil jsem vždycky. A hned to zastartovalo, jelo to. A už tam tady odpůr, jako jsem nebyl musel šlapat a už to vůbec nechtělo. Je cuklo trochu, se podívám, jestli tam jde benzín, až na zkontrolu karburátor. A když tak může zapřáhnout toho psa, který tam byl u cesty. No. A když to tady nechám podat, půjdu pěšky. Tak jo. Tak já jsem zkontroloval, jak teče benzín z hadičky, z nádrže ten teče docela dobře. Tak tady já zkusím rozebrat karburátor, kouknout ten jestli Nechceš to trošku otřít, chceš to rozebereš? Ať tě nezapadá ten bordel. Ne, nechci. Dobře. Pokud chceš, tak potom. No, to je ten písek na tom jenom. Takže otírání netřeba. Ne, strávám dlouho. A možná to, že na závadu. Tam- Je tam trochu humus menší. Tak aspoň se to bude tím, takže jdu vyčistit karburátor a zase pojede dál. To trvá. Op, jak to. A karburátor jako jinak tak nějak docela čistý, je v ní, ještě jdu na plovákovku tady a za to pojede dál, tady to vyčistíme, trochu profoukneme. No, bude to asi v pohodě, si myslím. Tak, tady první start. Uvidíme, jestli to jak bude umět ježdění. Tak počasí dlouho nevydrželo nepršet. Strašný, je zima, prší, se fakt nedá v tom jet. Tady nějaký benzince, tak se děje, potom teď ve městě koupí nějaký další hadry. To je promočený, je to hrozný. Jdem tady do nějakého asi obchodáku, tak snad tam budou nějaký tepláky. Už je zima, mám všechno promočený. On je nám zima no tak ale snad tam budou nějaký levný oblečení, no tak kroksy mám všechno mokré. Kaluš vody v kroksech, no ale teď čekáme na zelenou. No, už jsme mohli klidně jít Tak, už tam budeme, tak se tam fakt něco bude. Vypadá to jako takovej pidi obchodňák, ale se nějaký levný oblečení by tam být mohlo. Tak, no, smeka. No aspoň tady teplo, tak to je důležitý. Jsme zjistili, že tady moc jako obchodu není a když tady jsou dva s oblečením, tak tady mají nějaký drahý značkový trička tak a tepláky tady prostě nikde nemají, nebo něco podobného tepláků, no. Takže asi budou se jít pryč, ale je to ještě na prd. Tak jsme tady v nějakém obchodě s jídlem objevili levný tepláky, tady podle mě budou za 10 euro, takže za nějakých 250 korun. Jsou si teda strašně velký, ale si myslím, že budou dobrý, no tak na ty peníze se nám hodí, takže konečně jsme našli to, co jsme hledali. A ještě nějakou mikinu by to chtělo. Tak. Ještě nějakou mikinu, teda... Ale jsou teda strašně velký. Co to je velký, to oblečení jak na slona. No. Tak tady mám nepromokový oblek, novej. A já mám promokavý úplně promočený boty. A jdeme tady do ještě jiného obchodu. Vypadáme teda hrozně. Vypadáme už jak cika. Jdeme se vypípnout. Takže
Tady už by mohli umět nějaký levný hadry na sebe, který nám třeba nepadou nějaký termotriku nebo něco a tak. No, tak nás tady paní vyhodila, že už prej zavírají za minutu, no tak dneska si už nic nepořídíme, bohužel. Je to škoda, no. Tak asi celý obchod nějak zavírá, právě nás tady pan Sekuritách vyhazuje. Takže prej už tady dáme co dělat, jsme tady asi reálně jediný lidi, co máme pána Sáně. Zase jediný lidi, co v toho chvíľáku jsou, no tak co máme dělat, no. My to neznáme tady ty věci. My jsme právě dorazili k estonským hranicím. Tak se dneska dojdeme do cílové destinace. No, nečekal bych, že dojedeme tak daleko, ale zatím se tak nějak daří. Tak zatím to vypadá, že Estonsko se taky od pádu Sovětského svazu moc nezměnilo. Máme tady jednotu, místní obyvatele. No jako nevypadá to tím nic moc, ale jídlo mělo tím dobrý, co jsme našli v obchodě. Tak co se přihodilo? Zase. Karburátor půjde znova ven. Včera šel jednou a teď půjde taky, protože mi začal protejkat. Takže ho vyndám, zkontroluji, jestli zavírá plovákovka, už se kouknu na něj. Nějaká kravina to bude sice, ale jsem si díval, že to jak žere. Když jsem nastavil a dolů jsem a říkal, to jak žere, to je hrozný. A pak jsem koukal, když jsem stál, jsem kal už benzínu pod sebou. No tak není to tím, že by babeta získala výkon, jo, tím, že začala protejkat svině. No tak jsem to rozdělal, kontroloval, vyzkoušel jsem, co zavírá to, takže prostě pojedeme a zadělám to a uvidím, jestli to bude fungovat. Tak já doufám, že jo, že to bude taková menší a rychlá závada. A stojíme tady u toho půl dne, protože už se blíží do cíle docela, takže dneska bychom už mohli spát v kundě. No tak, není to jehloj ventilem, jsem zjistil, je to tadyhle víčkem na pouštěci, protože když tadyhle zapnu benzín, tak bude vidět, že to okolo něj chčije. Jsem ho tady vyndal a zkoušel to očistit a nic, přijde to tadyhle okolo toho, takže já tam dám asi jiný teď a uvidíme. No tak nakonec to asi takhle okolo hadičky, jak jsem řekl, že ji dám novou, jenomže jsem zjistil, že dám nějakou dost tlustou, nevím, kde jsem ji teda doma sebral. Jo, dost tlustší, já jsem to už zahodil teda, jo, ale jako vodost jako tlustší jak tamta, no, tak jako budeme se něčím stát, asi páskou vstavovací a co to jak bude fungovat. No všechny dosavadní Danovy pokusy o opravu dopadly neúspěchem, takže nastává výměna za novou část. Víčko, to asi fakt bude tím víčkem, nakonec tak vypadá, tak naštěstí tady vezu nový karburátor, tak karburátor není celý samozřejmě nebudu, zkusit jenom tady to víčko, jestli to bude tím, ale vizuálně na nic není. Až to potočí, tak přehodím celý karburátor, už se s tím nebudu tak srát. No já jsem si zrovna vyndal sušenky, že se tady budu asi ještě dlouho koukat na Dana, jak to bude opravovat a prej, že už to funguje. Jsem dal jiný víčko, teda to je to starý a neteče to, akorát teda se nejsem vůbec jako jít. Dobře, já to zapnu pro video. No, jiný se neteče, ale Ani neteče benzín na hadičky. a už tam předtím byl. No jo. Svině. Už teče, či jak? Už to fakt teče. A ještě tak tomu víčku. No, už se tam pracuje. A už tam je. Víš? A furt neteče. Možná trošku. Kecej. Je to jedno, jak to je. Teče to. Ne, a fakt je mi to jedno. My jsme tady právě objevili takovou pěknou řeku. Když se tady podíváme, tak je to hezky čistý, nikde nikdo v okolí jako není, tak my si tam budeme do toho vyprat oblečení. Už tam došlo čistý, tak to
prostě šamponem umyjeme tady v řece, tak snad to nebude vadit. Jsme tady, akorát ta voda je nějaká podezřele červená, tak nevíme čím to je, ale asi to je tím pískem pod tím, a tady teda plno komárů, no. Tak my jdeme tady prát hadry. No, tak tady hezky myjeme oblečení tady, vejdle, takhle v řece. Bude hezky čistá, tak snad i potom i prádní zůstane čistá. Protože máme docela dost toho na prádní. No, máme oblečení na babetách, aby se nám usušilo, tak snad za jízdy něco nestratíme. Je hezky čistý. No, tak jsme dorazili do Kundy. Na tady dvou babetách. No, jsme v Kundě. No, jsme v Kundě. Máme originální válce, originální prostě bez úprav a dojeli jsme takovou dálku asi 18 km až do úplný Kundy v Estonsku. Za 8 dní jsme ho stihli a teď se jdeme ubytovat někam, co nejblíž pláže a teď se tady koupem. Pláž tady a jak bude studený moře. Umí držet nebo? Máš boty plný písku? Mám tady plný písku, ale babety mám u moře. Jo. Jsme se přišli podívat na nějakého muzea v Kundě. Tady asi mají jenom vybírat vstupný, má tady kafe a paní asi nebo pán očividně jde tam vzadu vysáve a jim o nás nevědí. No tak Celkově to vypadá, že to tady je zavřený tak 60 let. vypadá to hrozně, ale mají tady levný vstup za 2 eura jenom. Tak se tady podíváme, jestli tady bude aspoň něco zajímavého. And the second room, room number 222. Are there some souvenirs for sale? Almost gone. Everything. Are you from Czech? Yeah. Yeah. I know. No, these magnets, but we have what we do. Cards. You and the Kunda is written here. I can give you temple. Stamp. Stamp. Ona asi běžně stiska podle toho, že chcem tohle, víš? And how do you know that we are from Czech? So many Czechs are coming now. It's Kunda too, but it's different. No, my jsme tady koupili takový suvenýr, takový obrázky a že jsme chtěli něco, kde je Kunda napsaný. Tak nám tady paní půjčila razítko, že si tady můžeme to natisnout, takže si tady tiskneme na každý obrázek. Tady Kunda si tam tiskneme. Paní hnedka poznala, že jsme Češi, jo? Bez toho, aby jsme cokoliv říkali, protože jsme chtěli něco s Kundou. No, asi se jezdí dost Čechů. No, tak paní už byla zvyklá asi na Čechy tady. Tak, máme hotovo, jdeme se tady podívat po expozici. Máme tady asi nějaký hadry tady mají, nebo samý prsou tady no, mají. asi. Fuj, to je hnusný. Tak to je asi nějaký muzeum panenek nebo něčeho, no. Tak to je ještě u mojí babičky doma, na půdě.
No a teď jsme se dostali nějaký hlídce, akorát teda je pěkně mi přijde. Tak půl metr vysoká, moc ní asi vidět nebude, no tak a když už tady jsme, tak tam jdem. Má tady nákup, má tady 5-litrový barel s vodou, protože byl levný a bylo to hodně. No, tak my se dneska teď před chvíli vykoupali, ale moře má tak 10 stupňů, takže to bylo strašný. My tam byli tak půl minuty, minutu a šli jsme hned ven. A tak zaplavovali jsme si trošku, máme tady rozdělaný stan, už jsme tady v něm dneska spali. A zítra asi pravděpodobně pojedeme domů, tak no, viděli jsme moře, ale Caorle teda v Itálii na těch tak to bylo lepší, to bylo úplně co jiného, to se nedá porovnávat. Ale zase tady nikdo není teda aspoň. My jdeme akorát poprvé naposled do restaurace, do města a ochutnáme se nějakou místní specialitu. Tak, blbý je jenom, že má asi pršet, no, prej za 2 hodiny. A má pršet celou noc a má pršet i zítra, celý den. Tak jsme zítra chtěli domů, ale když bude pršet, tak asi tady budeme ještě jeden díl. A všechny věci tady neseme v batůžku od Bird Garage, který nám dali díly na cestu. No, tak jsme šli do restaurace, vevnitř jsme nějakou akci tam tancují, tak musíme se jít venku, tak paní nám tady aspoň zapala nějakou mucholavku. Tady strašně komárů, dala nám nějakou deku, tak jsem si aspoň na nohy, protože mám oba kraťasy. A no, já jsem si dal teda to, co v Česku bych si dal taky, no, řízek a hranolky, protože ryby nejím, takže moc tady na výběr nebylo. A ty máš co? No já jsem si řekl, že jsme v tom přímořském státu, takže si koupím lososa a k tomu brambory, no. Nějakou rybu. A paní je fakt moc hodná. Tak, a umí anglicky, takže dobrý. No, po tom, co jsem dostal 1 korunu v lahvi, a jsem paní řekl, jakože do you have some local beer, a když jsem jako ukázal, jako, že to chci, jako, že to chci prostě z pípy. A ona řekla, jo. Jo, chápe. A jsem mi druhý. A přinesla druhý, no. To dám na extra clean margarinu na 3. A bez tak bude stát 5 euro. Máš radost? Nemám radost, protože to bude drahý a je to málo. Zkusím to potom ještě jednou a řeknu, že tohle už ne, že chci prostě jako... Já jsem zjistil, jak se řekne anglický pípa, zkusím nějak vysvětlit. No tak prej čepovat nemají, protože to přinesla předtím jiná paní a ta asi anglicky moc neuměla, tak se trochu omluvila, koukala, zjistila, že asi přece něco, co jsem nechtěla, je mi to jedno, stejně něco pít musím. No, tak tady mám řízek, je to docela pořádná nálož a ty máš tadyhle Lososa. Dnes se jdem podívat na nějakou zříceninu hradu. Je to od našeho místa kempování asi 11 km, už jsme ušli asi 6 nebo 7. Máme cestovní obuv tady, jo, turistickou Crocsy, oba. Tak dneska jenom tam asi pravděpodobně a zítra ráno bychom měli už jít domů. Tak. No, objevili jsme menší zádrh, ale jsme už skoro u toho hradu, jenomže tady je takhle přes celou cestu docela svody, no tak se přemýšleli, jak tady přelezeme, tady je všude rozbahněný, všude položky a vlastně v Crocsech, díky tomu, že máme Crocsy, tak to prostě bude muset projít skrz tu vodu, co se dá dělat, no, ale tak je to funkční takhle aspoň, no, je to na hovno, ale aspoň dáme mokrý boty. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you pull my key, look into my eyes, it's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close, it's Tak cesta zpátky taky není nejlepší, no tady Vybrali jsme zkratku. vybrali jsme zkratku. Je to sice delší, ale o to horší cesta. No, fuj. No. Ach jo. masquerade looking cold.
kingdom come. When you pull my key, look into my eyes, it's where my demons. Je neděle 29. června a my se aktuálně balíme v Úndě a vyrážíme domů. Svítí trochu sluníčko, ale hrozně fouká a začíná trochu asi pršet, tak snad moc nebude. No, takže uklidíme tady po sobě, zbalíme si věci, stán a vyrazíme. Dneska hrozně fouká, když zrovna jedeme domů. A chtěli bychom hlavně poděkovat našim sponzorům, kterým je Motomax, který nám poskytnul díly. Další firmě bychom rádi poděkovali Bird, který nám taky poskytl díly. A dále firmě Blue Studio, které nám poskytlo finanční podporu. Takže všem sponzorům moc děkujeme, že umožnili tuhle cestu. Máme tady nějaký sportovní zvuk najednou, takže... A kolik kilometrů jsme ujeli od Kundy? Asi 20. No svině, klínko. Tadyhle u válce, takže počkáme, než to vychladne a zapneme to. Ale znělo to fakt hezky. To teda. Takže no, tak. Trochu jo. Já si myslím, že asi může mít ty sílu, vypadá, že takový trhlý, hrozně asi upadne, tak já si vydám díly a budu tam dávat nový těsní na něj. Tak se nám podívají na těsní, tady jedna část těsní a teď tady vydám druhou část. A ani nepokoukám komplet. Možná to bude ta závrat, že tam dá nový a se to pojede líp. Tak mezi tím, co Dan si tady opravoval těsní na výfuk, jsem si já dopínal kolo a rozhodli jsme se, že se podíváme na spojky, protože to Danovi špatně startuje. No, mi to když 2 dny zpátky asi spadlo a celou noc to leželo na boku, tak mi trochu asi na těch převodech volí do spojek. Už tady vidím, že to je mastný, takže je odmastný, když špatně startuje, tak no, takže odmastný, asi to bude lepší. Spojky odmaštěný, kolínko dotažený, vyměněný těsnění, řetěz jsme si oba napli, takže si myslím, že je všechno v pohodě teď, aktuálně na těch bobetách. No a zkusíme ještě kousek někam dojet a snad dál než 100 metrů. Co děláš, prosím tě? No. Ty flašky, co tady jsme, takže od Litvy jsou zálohovaný, tak jsem si řekl, že je budu vracet, jenže nikdy nebylo místo na to, kde mám možnost je vrátit. Takže jsem je celou dobu sbíral, jsem je tam na tom, to tam viselo a teďka jsme poprvé našli obchod, kde se to dá vrátit. Takže jdu to zpeněžit. No, a jenom jednu, je to stačí. A jich mám 9. No. Tak jdeme zkusit, jestli to umí estonský flašky. A je. No, počkej, to ne. Ještě blbě, obráceně dej. A je. Jaký problém, víš? Nemám. Já musím hodit víc. Tak ještě jednou naopak a pak je hodím do koše. To je zbytečný flašky, nechceš říct? Ne. Opačně. Tak jednu to umím. Tak nějaký to asi jde, ale tohle asi není zálohovaná. No. Nějaká ještě Polska, kámo. To na tom píšou. Píšu to tam, no. Tak aspoň něco, no. A druhá nejde. Nebo ještě nafouknout. Tak kolik si tam vrátil petek? To je jenom 5, no, takže jenom půlku to vzalo. Do 5 ničeho. No. Zbytek to prý nebere. Takže jdeš vyhodit. Jo, hodím. A tady vidím tuhle jednu, tu to umí vrátit. A vidím svých 0,1 eura.
Tak co se ti povedlo? No, jedu a najednou nejedu. No a spadnu řetěz. No řetěz. Tak to bude jednoduchá oprava. Doufám. Tak konečně se to nesere jenom mě a konečně něco opravuješ i ty. Dík. Řetěz dotažen. Jdem dál? Jedeme dál. My dnes spali v naší oblíbené autobusové zastávce. Opět, Alex ještě spí a mě teď čeká výměna zadního pláště, protože se už stěno, už tam není žádný vzorek. Takže já jdu vyndat náklad z babety a dám tam nový plášť. But nice photo, I wasn't there. Pán se snaží v nějakou zmrzlinu tady pro nás, no. Trochu opilej, ale příjemný. This looks nice. You think? Check beers. Okay, we try. Which one? This? Jaký? This is good. This is good. Yeah. Pilsner? This How is the much top in Czech percent? Republic. How much? How come 5%, I guess. I don't mind. I need glasses. Give me glasses. I have far. This For a moment. this won't work. No, look you. How much percent? I need I buy tomorrow, after tomorrow. Because I don't see 4.4. nothing. Too much. 4.5%. Too little. 4.5%. Yeah, good. I like. Yeah. Because it's cheaper than my eye. It's cheaper than you. Than my beer. Than my cheaper and delicious. Já jsem takhle v klidu tady jedu a najednou nejedu. Říkám, jak je to možný, přestal mi to jet. Tak zastavím, kouknu a já jsem tady ztratil karburátor, koukám. Za jízdy mi vypadl. Pak se asi povolil šroubek tady a povolil se. Naštěstí to není žádná velká závada, jsem se bál, abych to nezadřel a ono naštěstí jenom karburátor vypadl. Tak jdu zpátky a pokračujeme. Tak měníš řetěz? Měním řetěz, bohužel, protože už mi spadnou tak po pátý za celou dobu a teďka mi spadnou během 5 km snad 3krát na těch hnusných cestách a byl už docela vytahaný, a jsem si řekl, že tam rovnou dám novej, ať mám klid a doufám, že to bude fungovat. Řetěz máme namontovaný a babeta jede jako nová, tak doufám, že už nebude padat. Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Povídej. No, takže při výměně pneumatiky jsem přišel na to, že tady něco nehraje, no. Něco je tady uvolněnýho, drát z kola se to zlomilo. Takže naštěstí tady mám pana odborníka na bicykly, který
Tam dá nový. No, mám z tebe velkou radost teda, ale že seš to, jak tam ten novej dám. Já jsem si to myslel. No, jak jsem tady pánovi dal novej drát, takový jediný hezký lesklý tam. Takže jsem s tím nechtěl dělat, takže to odfáknu. Jo, to jsem přesně neřekl, ale dobře. To jsem neřekl. No. Jo, už mi to nebaví. No, tak já to vyjednám zase. No, dneska to Danovi nějak nejde, takže zjišťujeme příčinu. Teďka jsme se dali do podívání se na Wayfook, jestli není ucpaný, protože svíčkou to není. Kromě toho teda se uklepaly oba chladicí plechy, tak se jdeme podívat na to, jestli není špinavý Wayfook. Tak povídej, co děláš. No, chladím motor, ne, přece. Chladíš motor? Tak jako rozumím decentně, aby to nebylo moc. O, tak, decentně to chladím. No začalo nám pršet a najednou se mi v zrcátku ztratil Dan, tak jsem si myslel, že se bere pláštěnku jako já. Volám mu, už dlouho jsem ho neviděl a on říkal, že ne, že má problém. Tak co máš za problém? Taky jsem kolo někde, nevím kde teda. No, začal plavat, tak se říkám, to je blbě. Ach jo, skvělý počasí a do toho musím vyndávat celý kolo. 60 třeba. No asi 460 km a tímhle s tím stylem fakt nikam nedojedeme. Já už jsem chtěl být zítra doma. Když v Itálii jsme dojeli za 500 za den, tak to dáme. Ale ne tímhle stylem, kámo. A to už bude fungovat. Když zrovna teda už říkáš, že funguje motor, tak přestalo fungovat kolo. Už to fakt bude fungovat, no. Už to fakt bude fungovat. My jsme mluvili o ty benzínky třeba, to ani nebylo na videu. Dan opravoval karburátor na benzínce a o ty benzínky jsme mluvili třeba 5 km. Co jako? No jo. Fakt ale tady nám chváli. Jak to? No jak to? Proč nepůjdeš na babetě? To je určitě chci jenom že ho hustou než tohle. Fakt že jo? To nebude publikovatelný. To náči. Chceš to podržet? Já jsem to spal tou druhou stranou vždycky, to je lepší. To nevadí, to je jenom kryt. Taky pěkná rozetka. To ještě dojede domů. No to ne. Vždycky, když to vydáš, tak to vypadá hůř, co? To už úplně tak. To jsou fakt jako věty. Pak tam do cirkulárky musí řezat dřevo do vás. No dobrý, tak pust se do opravy. Takže je vidět, že tady na boku je to nějaký prodřený a je tam dírka. Takže tam dává novou. No. Tak říkej si, perfektně jedna strana plá, druhá je teda volná, ale se podíváme. Taková volna tam asi být nemá. To... A to ono fakt je takhle, ono výstav moc nejde, bohužel. On jde posouvat i jako na rozetě nahoru a dolů. Malinko. No to já budu se modlit, že dojedu domů. No ještě 470 km. To už musí dojet. Pro tebe 500 necelých. To už musí dojet. No tak jsme zastavili, protože Danovi to zase nejede, prý je to rozpálený. Yeah.
No, tak jsme zastavili, protože bohužel začalo znova se sdírat plášť. No to přichází na řadu poslední řešení. Bylo to kole celý jak debilně daný vlevo, nevím proč, a dřevo hranu do toho blatníku. Jo. No, nevím proč teda, ale celý vlevo. Takže co jsi se rozhodnul udělat? Rozhodl jsem se, že vydám blatník, aby to nemělo o co dřít. A prostě pojedu bez blatníku. Pojedu bez blatníku, na značku se vysí světlochý na košík na pásku stahovací. To je to nejlepší řešení. Tak a teď tady ještě štípnu jednu stahovací pásku a je to sportovní babeta bez blatníku. To tady můžeme vidět, že tady krásně dřelo. A to krásně dřelo tady a tady. Takže 2 gumy to silo. 2 gumy to se. No, tak máme další poruchu, no. Klasicky udaná. Tak, zase máme prázdno. A ne, jak to možný. Ach jo. Však si tak máme tady problém. A jedno už to prodřelo skrz, že to z druhé strany. Už tady je vidět, že to... Takže tohle je ta závada, která prodržela 2 ty duše. Jo. Takže tohle můžu zahodit, samozřejmě to mám s sebou jako jo, když tak, ale tady musím nejít ten svět tady, co se mění před 3 dama, asi tam, protože už to nevřel teď, když tam není ten blatník, takže... Ještě malinko vzorkuje. No, tam spíš není, ale nic jiného než mi nezbývá, no, takže... Tam dá tam. No, pěkně. No, byl bych rád dneska doma. Nebo aspoň do 8 do rána. No, takže v plánu bylo původně tam dát tu světou gumu, jenže ta je tak strašně světá, že už tam jdou vidět ty provázky, ta kostra v té pneumatice. Takže mě napadlo dát tam záplatu zevnitř, aby se to o to zase nepíchlo. Co myslíš, bude to fungovat? Se to dočasně vydrží, no. No, uvidíme. My se to nejde sem. O prdele. To ne, když nic neudělá s tím. To je zvýšený, vole. Tyhle. Stalo se nám to samé, co při výletu do Itálie. Zase jede nějaká takováhle věc, když opravujeme. Takže pokračujeme v opravování, řetě se ještě vytáhnu, takže jsme se museli uchylit k dalšímu odlehčování, a to je napínání chlapacího řetězu, protože už to nešlo dál posunout, aby to fungovalo. No. Ale teď už to dojede až domů. Už tam není co opravit, já tady dělám v podstatě... Ale to už říkáš poslední 3 dny, že už se nemá co pokazit. Já už tady dělám postupnou generálku po cestě. Doslova. Once again. Good luck. Good luck. Thank you. Yeah. Thank you. Bye. No tak nás tady potkal nějaký lidi, kde nám takovou pěknou vodu ve skle, asi takovou drahou.
v oblekách byli a takhle, byli z toho nadšený. Pomoct, že prej, když motor přesto nefungoval, že máme zavolat, na číslo jsme dostali vizitku. No, tak já jsem se Google, co to je, a on to nějaký politik a nějaký starosta nějakého města, takže nějaký politik v politické straně, no tak... Byl to nadšený. A byl nadšený ze dvou vraků tady, tak pěkný. No, takže ty jsi říkal, že se nemůže nic rozbít, viď? Že už není co se rozbít, že už všechno vyměnil. No, Ale teď už to dojede až domů. no. Ale teď už to dojede až domů. Aha, tak povídej. No stejně asi, co? A zase to si... Jak bylo už tady po pátý nebo čtvrtý, za cesty, vyndávám kolo. No. Od toho, jak se to přehřálo teďka, tak jsme jeli 3 kilometry, tak pro změnu je aspoň něco novýho. I když zase tak nový to taky není. Tak to už máš natrénovaný, takže za chvilku je hotovo. Já asi pojedu do obchodu koupit vodu, kterou pak bude Dan používat na chlazení motoru. No. No přemýšlím, jestli to není tím tady kolo koplí, jo, trochu asi po cestě jsem se nějak kopl o to, tak přemýšlím, jestli to nedře jako o to, takže, protože jenom se divím, že se zase zeprodřela ta ruše, takže zkusím jako trochu základně jako to srovnám. No, tak se snaž, já jdu do obchodu koupit vodu. Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts, 'cause I don't care if I lose. Dobra, jedź. No, tak jsme jezdili včera v pátek v 7 hodin ráno domů z Polska a teď je sobota 7 hodin ráno, takže jsme na obědě nebo na opravách strávili celkem 24 hodin, jeli jsme přes noc a já jsem právě teď dorazil domů. A celou cestu jsem odjel v Crocsech, takže jsem mi osvědčil, že Crocsy jsou cestovní obuv. Nowadays, I cannot find her, but when I do, we'll get a brand new start. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts, 'cause I don't care if I lose my mind, I'm already cursed. She